Dobrý den, já bych vás rád pozdravil tady z České republiky, tady z hranic s Českou republikou. Mé jméno je Marek Kotl a jsem kapelníkem Bikou Bandu. To je Týna Hátková, je saxofonistka Bikou Bandu. Abych představil tak nějak naší kapelu, je nás na jevišti asi 22, dohromady nás je asi 35. Jsme takové organické těleso, které se živí, nebo respektive strašně ho baví hrát, a proto vlastně děláme ten rozhovor, protože dnešní doba bohužel není úplně k nám milostivá. My jsme přišli asi o 20 hraní a přišli jsme o vlastně půlku aktivní sezóny, kde vyděláváme pak na benefice, vyděláváme naše koncerty, které jsou jako neplacené, jsou jako pro lidi veřejné. Ale zase díky tomu, že máme COVID-19, jsme natočili 3 videoklipy. Což je asi o 3 víc než normálně. Čili jsme o 100% zvedli naší jako produktivitu ve videoklipech, takže všechno zlý je k něčemu dobrý. My natočili jsme vlastně teďka ten poslední na písničku I Need a Dollar, kde už si tak z toho trochu děláme srandu. U nás je hlavní to, aby jsme to nepustili, aby jsme furt jako byli spolu. U nás je hlavní to, aby jsme hráli, aby jsme vymýšleli, aby jsme prostě něco dělali. Bohužel ta situace je taková, že my furt nevíme, kdy hrát bude moc, protože každý týden to je trošku jinak. Teď, jestli se nepletu, tak ve vnitřních prostorech to je do 100 lidí. Bude to ve venkovních prostorech, to bude do 500 lidí, ale to je furt pro ty pořadatele strašně jakoby málo, nebo ta kultura si myslím, že to odnese strašně moc. Bojíme se toho, že aby jsme nečekali na vánoční večírky, ale zase na to stranu, když budeme čekat na vánoční večírky, tak natočíme asi 20 videoklipů ještě. U nás je to dobrý, že nás je 25, ale z toho vlastně muzikou se živí, jako vysloveně muzikou na 100% se živí 4-5 lidí, dá se říct. Jsou na tom orchestry, které jsou daleko hůř, kde prostě 100% všichni dělají tu kulturu a živí se tou muzikou. Tam to je jako samozřejmě špatný, ten kraj se snaží a bude se snažit určitě podporovat Liberecký kraj, všechny ty instituce, nás, kapely, ale prostě jediný je jako přežít, no. To je tak jako, jestli ty k tomu něco máš. A samozřejmě tím trpí třeba i divadlo nebo školy, protože školy jsou zavřený, někteří naši členové učí, takže pokud učí na školách nebo v základních uměleckých školách, tak samozřejmě v tuhle chvíli taky nemají možnost se pracovně realizovat. Máme i členy, kteří třeba hrají v divadlech, takže teďka mají vlastně stopku a nemohou hrát. Takže opravdu, jestli něco málo začne v létě, tak budeme rádi aspoň za to, že se budeme moct pustit do toho, co máme rádi. A v září, pokud už bude možnost třeba otevřít i divadla a začít nějak normálně fungovat. To u těch klipů, jelikož my nic nevydáváme, tak je super, že ten boom byl velikej, což je výhoda toho, když člověk nevydává videoklipy. A zvláštní je to v tom, že to je všechno točený, ty první vůbec všechno točený na jenom mobilní telefony. I zvuky z mobilních telefonů a je to všechno míchaný z mobilu. Tam není jako jediný zvukový jako záznam, vlastně profi. Celý jsme to dělali tímhle způsobem, což je atraktivní pro lidi. A ten dosah, tam je organický dosah, je třeba 50 tisíc lidí, což je prostě super. Jako viděl, teď to má slínutí nějakých 20 tisíc, 15 tisíc. A zase, kdyby jsme hráli tak, jak jsme měli, protože my jsme doteďka přišli třeba o 25 hraní, jako opravdu, jenom do dneška, opravdu strašně moc, tak bychom to nikdy nenatočili, protože na to není čas, takže aspoň k něčemu to je dobrý. Jsme rádi, no. Aspoň jsme se posunuli zase třeba někam jinam směrem k lidem, kteří by nás třeba jinak neobjevili. No třeba Týna by těžko nikdy hrála v plavkách nebo jako v lyžařském dresu, takže aspoň na to je hezký, no. Byla to zase taková srdcovka, opravdu homemade od těch členů, kteří chtějí tohle co to dělat, chtějí hrát a chtějí pokračovat prostě v tom, co mají rádi, a není teďka jiná možnost, tak si myslím, že to nějakým způsobem oslovilo ty lidi, že se nezastavíme jenom tak. A u nás je super, že my jsme jako parta, která to dělá fakt jako hodně z lásky a hodně, že nás to baví, čili já jsem jako, mě něco napadlo, já to napíšu a během hodiny 25 lidí odpoví, že určitě jo, a během druhého dne dostanu ty jako materiály, že to není takový to, že musím všem volat, musím všechny přemlouvat, ale ty jsi to ještě neposlal. Tohle to u nás funguje strašně dobře, ale takhle je to hodně založené na tom, že u nás se razí vysloveně nedemokratický způsob, takže tam si myslím, že to je hodně ovlivněný. To je pravda.
Měli jsme plánovaný náš moc dobrý fanoušek a náš kamarád, vlastně starosta Žitavy, Tomáš Cenkner, tak nám zadal, že bychom měli hrát Ring of Fire v Žitavě. Bohužel zrušeno, měli jsme hrát tady na Trojmezí, taky zrušeno. Měli jsme hrát v Žitavě v tom folk, ježišmarja, to bylo, tam to vždycky pro nějakou mládež hrajeme s malou partou, to se zrušilo. Ale měli jsme hrát i tady v Hrádku nějaký benefice, právě my těch beneficí dáváme docela dost na tom jaře, nebo dost, třeba 2-3, aby jsme si vyžehlili tu karmu za ten rok. Takže hrajeme jakoby třeba pro děti, různý postižený děti, děláme to rádi, je to super, bohužel o to jsme jakoby všechno přišli. Ale teď se něco se přestěhovalo jako na podzim, což se zdánlivě zdá jako super, že to všichni přehodili na podzim, ale mě v tu chvilku už jako tam je problém to, že my pak od října do dubna budeme mít 80 hraní a to nevím, kdo to se mnou bude hrát, to, jako, to se všichni rozvedou. Jako no. Já na tyhle ty nápady jsem jako expert, tak jako napadne nějaká blbost, tak to mi napadne vždycky jako prvního. My jsme hnedka vlastně po karanténě vymysleli online ples, který jsme chtěli streamovat, ale bohužel my se nesmíme, zatím v České republice, myslím, že to je do této neděle, se nesmíme sdružit. U nás to je problém, že dechová sekce musí mít roušku nebo musí mít dvoumetrový rozestup, jelikož nás je 25, tak bychom potřebovali jako areál opravdu obrovského hřiště, aby jsme se tam jako vešli, a to prostě nejde hrát. Čili my jsme ten... o tom, že do trumpety... Online, takže my jsme online ples bohužel museli odložit. Určitě bych strašně rád, kdybychom v Německu nazbírali co nejvíc fanoušků, díky našim klipům, kterou se samozřejmě můžou pustit na našem YouTube kanále. Ideální, když si nás naši přátelé z Německa najdou na Facebooku, kde jsme normálně pod Bikoubendem. Tam je asi všechno, cpeme to hlavně přes Facebook. A budeme strašně rádi, když kdokoliv od vás z Německa dojede náš jakýkoliv koncert a strašně rádi pro ně zahrajeme. Máme spoustu klipů na YouTube právě třeba z Big Benjamu, který dělám už letos 11. rok. Mm-hmm. A je to akce, která se koná v Liberci na začátku září, jak už jsme říkali. Letos snad tedy taky vyjde, Liberec není daleko a jezdíme právě na Trojmezí, když se tady konají nějaké akce. A měli jsme ještě nějaká pozvání do Žitavy. Máme spřátelenou kapelu v Baunachu, kde jsou naši kamarádi, taky doufám, že se za nimi podíváme, navštěvujeme se na našich koncertech. Takže do Německa velmi rádi jezdíme, máme tam dobré vztahy, když bude příležitost zase dostat se přes hranice. A nejenom pro naše fanoušky jet k nám, ale i my rádi přejedeme na nějaké pozvání, tak to samozřejmě bude super.